Jdi do píči! No, to můj vysku, vole. Tak to... Ne, já to nedobuji. Ne, tady je ten stop, jo. Ne. Máš všichni, jak pro malý děti, vole. Ty vole, kdo, skonči to. Já ho vemu! Hele, hele. Jdi do píči, že jsem ve... Jseš mi top, nevíte, jak to jde. Já už to prvnáš balone. Hele, hele. Já ho přemístím. Milo. Milo, jde. Počkej, no to hodně jde. Na nás čeká první. Vole, ale dítě točí. Milo, se. Hele. Tam je to na to.